No momentálně se nacházím zase tady na Berendově a zítra to je den před druhou ligou skupiny C, takže jsem se rozhodnul, že když jsem včera v tom bedroom cítil, že bych mohl mít navíc než na ten čas, co jsem včera dal, 14:45, a že bych to mohl dát k tím 14 minutám, ale kvůli tomu, že vlastně kvůli střevním potížím vlastně nemůžu běžet rychleji, a to bych mohl změnit jen díky tomu, že bych si dal daleko více toho sprinterského tréninku. Vytrvalostní sprinterský trénink. To je optimální pro mě, abych zlepšil kondici a byl o něco lepší. No, chce to, abych se zlepšil. Přece se nebudu nechávat předbíhat někým, kdo to nedává všechno. Doufejme. Ale cítil jsem, že včera i na té trampolíně to není ono, že stále nějak jsem byl unavený, ale nevím ani z čeho. Možná z toho víkendu, ale to vedro také přináší extra. Takže musím dát do toho všechno. Takže teď jsem se rozhodnul, že vlastně poběžím kopce. Což by mohlo dobrý být. Aspoň těch 6 kopců stupňovaně, že poslední nejrychlejší, první nejpomalejší, tak by to mělo být správně. Zároveň si aspoň tady ty kopce můžu, neboli budu muset dávat minimálně jednou týdně. A zároveň na potápění, až budu v Chorvatsku, tak tam se dám taky něco tréninkově. A takový tréninkový vlastně soustředění bych si tam mohl dát běžecký. Takže uvidíte kopce, který chci běžet tady na Berendově. Celkem ani nevím, kolik to měří, ale od zastávky Klukovic nahoru na křižovatku k tramvaji. Takovej, nebo pod tou křižovatkou, takovej stoupání. Není to nic vážného oproti od dolu do Klukovic, takový to stoupání, ale tady to je dlouhý táhlý, takže by to mohlo jít. Super, teďkom jsem si dal 5x557 metrů do kopce. Převýšení bylo 33 metrů. Začal jsem na 2:47:50 a skončil jsem 2:17:88. Takže vynikající. Takže zítra si dám něco volnějšího před závodem a zároveň možná tady uvidíte i tu mapu s tím převýšením, takže inspirace pro každýho. Dejte si kopce pro příště. To pomáhá.